Takže no troška, můžete řeknu, školy a nyní už jenom poslední dvě písně a taky písem. Opět, to je pohled, on může tam to je než skončíme, tak se to celý. A jsem to mám rád to baví. Už je to vážně nebaví. Radši bych došel s odpanem a s vodou